Čus lidi, já vás zdravím. Tak ještě jednou čus lidi, já vás zdravím. Chtěl bych poděkovat klukům tuto video. Dneska se to mělo ještě dotáčet, ale kluci si poradili beze mě, super. Marty, díky moc. Nikolasi, díky moc. A dalším taky díky moc. A těch lajků, to zhlédnutí, ty odběratelů, vy jste blázni lidi, co to je, kurva, to se vám tak líbí, jako já jsem se u toho zasval perfektně, jako bomba, super, jako fakt dobrý je to, já jsem to tak nečekal, že to stoupne tam odběratelů, v momentě 20 odběratelů už tam je a je to nějakých 20 minut vydaný teprve, lajků, něco přes 20 je tam taky, zhlédnutí, za mě bylo zhlédnutí 115, teď už tam je možná i víc. Už možná 200 tam možná bude. Je mi hrozná zima, jsem jenom tady kratěcích a tričků, takže jenom tak narychlo natáčím tuto video. A fakt díky od. Za kluky palec za horu určitě, protože bez nich bych to nedal vůbec. A lidi, pokud dáte tom, dáte like a budete souhlasit za 100 odběratelů, tak bude další nový song, ale už to bude lepší. Jinak díky moc. Nečekal bych to. Ty benga tam prostě a tuto, nevím, kde jste to vzali, kde jste to natočili zrovna ty policajty, ale jako super pecka. Určitě to bude muset oslavit. Určitě to oslavíme a jinak se mějte, noste roušky a u dalšího videoklipu zase asi, nebo u nějakého vlogu určitě se uvidíme. Takže čus.